Jak vyhledávat talenty do role ředitele školy a jak přilákat kvalitní kandidáty? Tato témata se budou rozebírat na 3. ročníku konference Škola jako místo setkávání v sekci Pedagogický lídr. Konferenci pořádá společnost Wolters Kluwer, redakce řízení školy. Ve studiu Legal One v Praze na Děkance vítám garanta a moderátora sekce Pavla Škramlíka z Akademie Lipchavy. Dobrý den. Dobrý den. Pavle, co je letošním ústředním tématem sekce? Tak jak jste zmínila, tak předchozí ročníky se věnovaly tématu pedagogického lídrovství a my se letos zaměříme na cestu ředitele školy od výběru talentů přes konkurs, přes jeho individuální podporu formou mentoringu, coachingu až k odchodu ze systému. Navazujeme na práci ministerstva, kdy jsme společně s expertní skupinou pracovali na vizi podpory ředitele školy. A jaké budou mít příspěvky formu, kolik jich bude a kdo na konferenci vystoupí? Ve 2 blocích budeme mít celkem 7 příspěvků. Ty příspěvky budou mít formu prezentace, 15, respektive 20-minutové prezentace s možností doptání se. A v první sekci budeme mít 4 příspěvky. Začneme příspěvkem, co je vůbec vize systému podpory. Jak jste zmínila, jak vyhledávat talenty a jak přitáhnout ředitele školy, budoucí ředitele školy, jak vést konkurzní řízení a budeme se věnovat tématům individuální podpory. V té druhé sekci navážeme, jaké jsou možnosti individuální podpory a dlouhodobého vzdělávání ředitelů. Budeme se věnovat tématu projektu Kompas a kritériím kvalitní školy. No a poslední příspěvek se bude věnovat odcházení ze systému a využití kvalitních ředitelů v praxi. A na jaký konkrétní příspěvek byste účastníky rád pozval a proč? Já bych rád pozval na všechny příspěvky, ale kdybych měl nějaký příspěvek vypíchnout, tak bych rád pozval na příspěvek ústředního školního inspektora, pana Tomáše Zatloukala, který se bude věnovat projektu Kompas a zároveň pojmenování kvality práce ředitele školy. No a moc se těším na poslední příspěvek pana ředitele Jiřího Stárka, který se bude věnovat tématu odcházení ze systému a možnostem využití ředitelů škol v systému. A na závěr ještě prozraďte, kdy a kde se konference koná. Konference se koná 9. října, koná se v krásných prostorách hotelu Olšanka v Praze. Tolik Pavel Škramlík, děkuji vám za rozhovor. Pěkný den. Děkuji.